Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa a u dnešního plavkového speciálu. Vy víte, že plavkový speciál je můj každoroční formát a já se na něj vždycky strašně moc těším, protože plavkový trendy sleduju ráda. Každý rok se pořizují nějaký nový plavky. Tentokrát se přiznám, že mi za full stejně jako v loni nabídl, abych se tam plavky vybrala, což jsem teda docela kvitovala s povděkem, protože kdybych se tolik plavek měla pořizovat jenom proto, abych vám ty trendy ukázala, tak bych se asi nedoplatila. Takže hrozně moc děkuju, já jsem si tam nějaký plavky vybrala, ale úplně na začátek bych chtěla říct, že podle mýho názoru, co se plavek týče, tak se nosí letos úplně všechno. Já jsem na ty trendy koukala, hledala jsem to a myslím si, že opravdu pořád se nosí námořnický vzory, nosí se hodně zelená, protože zelená je barvou roku 2017, takzvaná greenery podle Pantone, nosí se šněrování, nosí se jednodílné plavky, s třeba takovým tím hlubokým V-čkem, nosí se asymetrický plavky, háčkovaný plavky, romantický plavky, hodně takový ty s těma kytičkama, takový ty jakoby až retro, s volánkama, což je zrovna kategorie, kterou já mám hodně ráda, protože, jak víte, tak já mám doma kytičkovaný skoro úplně všechno, já jsem na to fakt blázen a i když možná někomu se to bude zdá kýčovitý nebo infantilní, tak já prostě vzory kytiček mám strašně moc ráda. Co se dál nosí, tak jsou různý takový ty střapce. To se nosí i na oblečení, toho jste si určitě všimli. Crop topy. Hodně se nosí crop topy, nejen co se týká oblečení, ale právě i vrchního dílu plavek. Co jsem dál hodně viděla, tak jsou takový ty průhledný detaily, takový ty mesh v uvozovkách, jak tomu říkají v angličtině. A to jsou takový ty panely, které prostě jsou z takový ty děrovaný látky, jakoby průhledný. Pak jsem hodně viděla, že se nosí plavky na jedno rameno. No a samozřejmě se nosí taky vysoký kalhotky, to už je ale několikátou sezónu. Tak já teda doufám, že se vám bude líbit můj výběr, že se třeba inspirujete. Mimochodem, co se týká toho za fullu, tak ty plavky tam stojí nějakých 12-15 dolarů, což si myslím, že za tu kvalitu není vůbec špatný. Já jsem měla už loni k moři od nich plavky. Docela jsem s nimi byla spokojená a tentokrát jsem to rozstřídila na tři kategorie, které se mi líbí hodně, který tak jako středně a který nevím, jestli úplně budu nosit. Takže jdeme na to. Tak úplně první plavky, které já tady mám a který možná se mi líbí nejvíc, když jako nevím, ne? Já mám docela hodně jako v této kategorii favoritu. Tak jsou tyhle ty burgundy. Jednak tahle barvička je krásná, vypadá dobře na opáleném těle. Mimochodem, když jsme u toho, tak já kvůli tomuhle videu jsem se natřela samoopalovákem, abych nebyla úplně bílá, aby ty plavky vynikly. Ale mám takový pocit, že tím, jak jsem hodně bílá, tak možná budu mít v záběru někde fleky. Tak to prosím vás, když tak omluvte. Takže takhle vypadají kalhotky tady u těch plavek. Vidíte, že takhle po stranách mají zase šňůrky. No a co se týče podprsenky, tak ta podprsenka se bude dát takhle hodně blbě ukázat. To uvidíte asi v záběru, kdy vlastně ona se zavazuje za krkem a potom má takovýhle šněrování vepředu přes tělo a vzadu se zase zaváže na mašličku. Potom tady mám další plavky, které jsou takový až jako neonový a strašně moc se mi líbí, fakt hrozně moc. Ty mají teda takovýhle zářivý kalhotky a po stranách mají jednak průstřihy a jednak ty šňůrky jsou z copánku, což mi přijde nádherný, úplně roztomilej detail. No a ta podprsenka k tomu má malinko jinou barvu, protože je tedy takhle bílá a má na sobě neonový kytičky. Vepředu opět má šněrování. Pozor, na tom šněrování má ještě takovýhle střapce, což je neskutečně roztomilý. A vzadu vlastně, když se na tu podprsenku kouknete, tak to zase uvidíte líp v záběru. Má až takovýhle jakoby proužky, že tam není zapínání. Já jsem si všechny ty plavky brala v S-ku a řekla bych, že to tak nějak jako docela sedí. Pak tady mám dalšího favorita a tyhle plavky jsou prostě božský. Ty jsou nádherný úplně. Jak jsem vám říkala na začátku, tak to je takovej ten střih toho crop topu, což asi takhle blbě taky uvidíte. Ale každopádně jsou teda bílý kytičkovaný. Takhle to vypadá, já nevím, jak bych vám to nejlíp ukázala. Zase se to zavazuje za krkem a samozřejmě to má takhle jenom proužek, takový jakoby podprsenkový, zase bez zapínání. A jsou k tomu i krásné kalhotky, které jsou takhle zavazovací zase po stranách a jsou to normálně takovýhle plavkový bikiny, který podle mýho názoru sedějí opravdu hezky. Dalším mým favoritem jsou modrobílý plavky. Opět tady takovýhle střih kalhotek, zase takovýhle ty šňůrky po stranách.
A já si myslím, že modrobílá vypadá perfektně k moři. Fakt k opálný pokožce to vynikne úplně nádherně, takže to se mi líbí moc. Kalhotky sedí hezky. A jak tomu strašně zvláštní podprsenka, která docela hezky dá k sobě prsa. A ačkoliv já nahoře skoro nic nemám, tak to podle mě vypadá dobře. Navíc to má takovejhle nahoře, to ani nevím, jak bych pojmenovala. Až jako háčkovaný náhrdelník. Nevím fakt, jak to pojmenovat. No a v podobném duchu tady mám ještě jedny černý. Černý plavky já příliš nenosím, protože tím, jak jsem jako bílá a špatně se opaluju, tak mi připadá, že ta černá na mě docela hodně kontrastuje. A nějak nemám pocit, že by mi příliš slušela, ale zase na druhou stranu mi černý plavky připadají hodně elegantní a na ostatních se mi moc líbí, takže jsem si jedny vzala taky. Mají klasický takovýhle kalhotky, ale ta podprsenka je fakt nádherná úplně. To vypadá takhle, zase je to takové jakoby top. Dá se zavázat za krkem i na zádech. Uprostřed to má takovýhle jakoby průhledný panel, zase s těma takovejma uzoučkejma, já nevím, jak to říct, šňůrkama možná, oni to nejsou šňůrky, jsou taky prostě jako laserový prostřihy nebo něco takového. A nádherný kytičky, jsou to takové růžičky, tenhle vzor se teďko hodně nosí, já jsem viděla třeba i černý džíny tady s těma kytičkama, děsně moc se mi to líbí, asi si nějaký pořídím. No a potom tady mám úplně poslední plavky, který tady jsem zařadila do kategorie rozhodně jo a strašně moc se mi líbí. A ty jsou v takovýhle hnědý nude barvě. Podle mě právě tento odstín je taky velice trendy. Zase mají po stranách takhle tři copánky, šňůrky. Ty kalhotky jsou takový až jakoby brazilky, takže ty sedějí si myslím pěkně. A je k tomu taková klasická zase nude podprsenka, která tady vypadá takhle. Normálně ramínka nejsou za krk, což se mi v tomhle střihu vážně líbí, ale jsou klasicky jako podprsenky. Vzadu to zase teda bohužel není nějak nastavitelný, má to jenom takovou šňůrku. A jinak jsou to úplně klasické trojúhelníčky, ale ty trojúhelníčky jsou sešitý z takových jako dílců, takže to trošičku ozvláštňuje ten střih a tyhle plavky, ačkoliv jsou velice jednoduchý, tak jsou podle mě elegantní a efektní. Potom tady mám kategorii, v který se jako neúplně cítím, abych řekla pravdu. I když zase třeba tady v Čechách asi ne, ale u moře by mi to bylo jedno. Mám tady takovýhle zase burgundy plavky. Mně se ta barva strašně moc líbí a mám pocit, že tahle fialovo-burgundy je nová černá, protože není tak tvrdá jako černá a vypadá dobře i na světlejší pleti. Hrozně moc se mi líbí, jak mají po stranách zase takhle ty zaplejtaný šňůrky, to je opravdu velice efektní a kalhotky mají zase brazilský střih a ty to mají tady trošičku nad tím zadkem nabraný, takže to dělá docela hezký zadek. No a podprsenka je k tomu taková zvláštní, ale taky opět velmi efektní. Vepředu jsou to klasické jako trojúhelníky, které jdou za krk a vzadu to má zase uprostřed takový ten boxerský střih, který je řešený tady tímhletím silným pásem splejtaných vlastně těch pásků. Zase nevím samozřejmě, jak s opalováním můžete tam mít opálený pruh, jo, ale tak zase pro krásu se musí trpět, jo. Jako nejlepší je se opalovat nahoře bez a nemáte opáleného nic, no, ale prostě tohle vypadá fakt hezky, ale přijde mi, že tím, jak mám docela malý prsa, takže tohle ještě ty prsa dělá fakt jako menší, takže to je důvod, proč si myslím, že nejsou úplně ideální. Tak potom tady mám takový plavky, které jsou růžovo vzorovaný. Opět se mi velice líbí ty kalhotky. Ty teda vypadají takhle, zase mají vepředu takový šňůrky překřížený a ten vzor má na sobě tedy růžovou, modrou, zelenou, černou, vypadají moc hezky. Zase jsou to trošičku brazilky, nejsou to takový ty plavky, které by vám hodně zakrývaly zadek, ale podle mě se je perfektně. Ale opět mám trošičku problém s tou podprsenkou, která zase je řešená krásně, ale ne úplně bezvadně mi připadá, že mi sedí a taky mi dělá docela malý prsa, což je důvod, proč se mi ty plavky nezdají. Takže to vypadá takhle. Vepředu to má šněrování a zavazují se tady takhle normálně za krkem. Tyhle ty proužky a překřížení sedějí dobře, ale tady tyhle ty dva vrchní malinko odstávají. No a poslední z této kategorie, jakože docela hezký, ale nejsem z nich úplně tak odvařená, tak jsou tyhle ty červený klasický bikiny. Mně se na nich strašně moc líbilo to, že mají takovej
materiál, který je texturovaný, embosovaný, nevím, jak to mám říct. Embosovaný zní možná blbě, to jsou spíš platební karty, že jo. Každopádně vypadají takhle a mají prostě laserem vyříznutý takový ty obloučky po stranách. Ty kalhotky se dějí krásně, je to nádherná barvička, ty se mi tady líbí moc. No a potom to má ještě teda takovejhle vršek, trojúhelníčky, které zase nejsou nějak moc vystužený, což je opět důvod mých pochyb, protože mi připadá, že mi to dělá docela malý prsa, nebo jako dělá. Já mám malý prsa, ale prostě mám radši, když ty plavky mě pochopitelně zvětší, což tyhle ty stříny moc nedělají. No a potom tady mám dvoje plavky, které se mi sice strašně líbí, ale mám pocit, že mi ne tak úplně sedí, ale jinak jako kvalitou jsou krásní a velice zajímavý. Jedny z nich jsou tyhle ty zelený. Já jsem si právě vzala zelenou, protože jednak samozřejmě se mi líbí, jednak je to barva roku, takže ať mám nějaký trendy. A jsou tedy i na jedno rameno a opět jsou po stranách teda takový ty obloučky nebo vlastně po okraji toho lemování, po okrajích těch plavek. Malinko problémem jsou ty kalhotky, které na to, že jsou S-ko, tak mi připadá, že jsou docela malý. Jako můžu je mít, ale jsou takový, že je mám hodně na fest. Možná, že to ve vodě povolí, protože většina plavek vodě malinko povoluje, takže to bude třeba dobrý, ale úplně se v nich necítím, protože mi připadá, že se mi malinko jako zařezávají, takže to je ten problém, ale jinak jsou fakt super. No a pak tady mám jedny, které jsou teda hodně odvážní, fakt hodně, a abych řekla pravdu, tak ani nevím, jestli vám je dám do záběru, protože jsou takový hodně nahatý, ale myslím si, že k moři budou vypadat krásně. Zase je to typ plavek, který možná by byl hezkej, nebo určitě by byl hezčí na větší prsa, možná třeba i na umělý prsa a tak, protože ty v tom budou líp držet a určitě v tom i víc vyniknou. Jsou to tedy takovýhle jenom šňůrkovaný kalhotky, který mají tady ještě ke všemu vepředu takový ten právě průhledný panel, takže jsou takový docela hodně nízký, ale ty se dějí celkem fajn. No a pak to má podprsenku, která je nádherně zajímavě řešená, kterou zase líp asi, teda jestli se odvážím, uvidíte v záběru, ale já se vám to pokusím ukázat i takhle. No a ta podprsenka je vlastně celá průhledná a přesto nejdůležitější, tedy přes bradavky, máte vyšitý růžičky, které jsou ještě pošitý flitrama. Je to strašně krásný oblečený a opravdu, kdybych měla co ukazovat nahoře, tak si myslím, že úplná pecka ty plavky. Ale říkám, na těch malých prsou to tak jako nevynikne. No, no a úplně poslední dva kousky, který vám ukážu, tak to je teda cover up na plavky, to je teda takovejhle bílej háčkovaný přehoz, kardigánek, tričko, nevím, jak to úplně nazvat. Moc hezká kvalita, nádherně sedí a jsem z něj opravdu docela nadšená. Myslím si, že to bude hezký třeba i stílkem, s šortkama, džínem a třeba se zvonáčem a něco na krk. No a pak jsem si tam ještě objednala takovouhle mandala, dečku nebo přehoz. Já jsem si myslela, že to bude naležení třeba u vody nebo u moře, ale ono je to opravdu takový jako hodně tenký silonový, takže to asi úplně příjemný nebude. Tak jo, to by bylo pro dnešní video úplně všechno. Já doufám, že se vám letošní plavkový speciál líbil, že jste třeba načerpali nějakou inspiraci, protože spousta toho určitě bude i v obchodech. Určitě mi napište, jestli některý z těch plavek vás zaujaly, jestli třeba podobný typ si hodláte pořídit. Jaký plavky se letos chcete pořídit a kde plavky nejraději nakupujete a jestli třeba máte problém je sehnat. Protože samozřejmě každá máme úplně jiný typ postavy, malý prsa, velký prsa, silnější, hubenější. Byla bych ráda, aby jsme se v komentářích kvůli postavě nešikanovali a aby jsme si naopak tedy dodali sebevědomí, protože opravdu každá z nás má dáno do vínku něco jiného a myslím si, že je škoda, že se potom ženský mezi sebou nějak jako schazují kvůli postavě. Takže určitě napište do komentářů svoje tipy, kde nakupujete, ať už větší, menší plavky, kde mají třeba hezký výběr. Já vám moc děkuju, strašně moc se těším na léto a budu se na vás taky těšit u dalšího videa. Ahoj!